zabezpečila svým chodem to, že ten stát ani v budoucnu a v nejbližším budoucnu nebude mít na přerozdělování dostatek peněz, pokud se nebude chtít zadlužit, anebo znárodnit. Takže to je realita, s kterou se musíme setkat, s kterou se musíme utkat, ale především i vysvětlit lidem, protože pokud chceme, aby se něco změnilo, tak se musí změnit poměry sil, ale nejen v poslanecké sněmovně, ale i v senátu, protože tato komora v posledních letech je vlastně ta rozhodující. Ono, když vám vrátí nějaký zákon do poslanecké sněmovny, tak vy potřebujete 101 hlasů na to, abyste ten senát přehlasovali. A ústavní zákon nepřehlasujete vůbec. Takže jsme jako u voleb, které už jsou skoro každým rokem v České republice, v některém roce dokonce víckrát za rok, které stojí spoustu peněz. Samozřejmě vysilují politické strany organizačně, finančně a dá se říci, že to nějak lidi nenadchlo a ta účast není taková, jak by odpovídala vážnosti situace. Takže situaci známe, jak ji řešit. To řešení samozřejmě není v té sociální oblasti, proto říkám, že to je důležitá oblast, protože hájí zájmy lidí, ale to řešení můžeme nalézt jedině v hospodářské oblasti. Prostě tam, kde se ty hodnoty vytvářejí a kde se ty hodnoty můžou přerozdělovat. To znamená, že ten hlavní princip by měl být výkonná ekonomika, solidární ekonomika a pak bychom měli razit to heslo, ať práce platí a pouze ti, kteří jsou handicapovaní zdravotně, věkově, tak tam samozřejmě ta pomoc státu by měla nastat. Druhý takový problém, který tady je a který taky lidé nevnímají, to je snaha privatizovat tu veřejnou solidaritu. Tady vznikl od dob po roce 1848, kde v Evropě probíhaly v různých státech obrovské masové bouře a nespokojenost díky chudobě, tak tady vznikl nějaký systém postupně, se rozvíjel solidarity v nemoci, solidarity na stáži, solidarity bohatších s chudými, a tak bychom mohli ty řezy hledat různě. A vlastně garantem byl vždycky, nebo po této době, jakoby hlavně stát. Protože v minulosti, v tom před tím 19. stoletím, garantem solidarity vlastně byla několika generační rodina, která žila nějaké té usedlosti a vlastně ti staří byli na výjmenku, ta střední generace pracovala, živila ty svoje prarodiče, rodiče a taky svoje děti. A tak to prostě chodilo do té doby, než se začala rozvíjet velkovýroba ve městech, lidé se stěhovávali a jakoby se ty vícegenerační rodiny té solidární úloze rušili a proto vznikly takové hladové bouře a proto taky musel nastoupit stát, který vytvářel určité rezervy. Dnes jsme ještě v dalším zlomu, kdy ty jednoduché rodiny, to znamená rodiče a děti, většinou už ne na vazbu těch prarodičů, a když je teď snaha, aby se každý stěhoval za práci, tak už to v podstatě je ani nemožné. Kdy nám přestává i ta běžná rodina plnit ty tradiční funkce. Ono totiž, když se podíváme na tu statistiku a ta je nesmlouvává, tak vidíme, že více jak 30% dětí se rodí v neúplných rodinách. Úplné rodiny se z 50% rozvádějí, to znamená, že asi 70% dětí vlastně vyrůstá a nemá své biologické rodiče. Čili vidíte, že ta funkce té rodiny v té sociální oblasti je ještě víc zranitelná, než třeba byla v tom 20. století. A do toho přichází pravice s tím, že
ty veřejné peníze nejsou zas až tak malé, já jsem vám říkal 300 miliard je v důchodovém účtu, a že kdo by je spravoval, tak z toho samozřejmě má nějakou provizi. A to se týká zdravotního pojištění, které dneska v podstatě, kromě všeobecné zdravotní pojišťovny, která je takové státně privatizovanou společností, jsou další zdravotní pojišťovny, které jsou privátní, ale pod silným dohledem státu. Ty zdravotní pojišťovny by rády převzaly nemocenské pojištění, s tím, že jako zabezpečí lepší fungování nemocenské a že teda nebude u nás tak vysoká nemocnost. Mají snahu převzít i úrazové pojištění, a to je v současné době boj v poslanecké sněmovně, protože dneska úrazové pojištění zabezpečují pouze dvě pojišťovny, Česká pojišťovna a Kooperativa, a ty v podstatě mají monopol a je to kritizováno i Evropskou komisí. Byl schválen zákon, který ukládal převést toto pojištění na Českou správu sociálního zabezpečení, a panu Nečasovi se podařilo ve dvou krocích tento zákon v účinnosti odložit napřed o dva a teď znovu o tři roky, čili o pět roku odložili to, že to převezme stát, a připravují mezi tím nový zákon, který by řešil úrazové pojištění stejně jako penzijní připojištění, čili na privátním základě. No a tady samozřejmě na těch veřejných financích chce ta pravice získat pro své voliče a své ochránce nemalý balík peněz, který by přinášel pravidelný příjem, protože vemte si, že na důchodové pojištění, jestliže máme 4 miliony pracujících, přispívá každý den, každý nemalou částkou po celý svůj skoro produktivní život, takže když to vemete 40 roků, někde šetříte, a po těch 40, pokud to neskrachuje, tak to budete třeba 25 a 20 let vybírat podle toho, kolik se dožijete. No, znáte nějaký lepší produkt pro bankovní sféru, než mít 40 roků příjmu a pak to 20 roků rozpouštět? A tak bychom mohli samozřejmě pokračovat. Čili vedle té snahy tu solidaritu zrušit v těch daňových příjmech a přerozdělování, je tu snaha vytvářet i samostatné pojistné systémy, ať si každý vybere u té instituce privátní bankovní svůj produkt podle toho, jaké má příjmy, podle toho, jaké má požadavky, a ať mu to spravují stejně jako každé jiné spoření. Problém je taky v tom, že tam už nikdo nezabezpečí tu solidaritu těch vícepříjmových skupin s těmi nízkopříjmovými skupinami, těch častěji nemocných s těmi zdravějšími. Prostě všechny tyto principy, které se tady vytvořily, abych řekl často i v krvavých bojích a stávkách našich dědů, pradědů, ty se postupně odkrojují a odkrojují. Takže když přicházím někde na besedu a vlastně se bavíme o těch aktuálních problémech, to znamená, že lidé mají málo peněz, že nemají kde bydlet, že nedostali 2 měsíce nemocenskou, nebo že nebyli úrazově pojištěni, protože zaměstnavatel je vůbec nevedl ve stavu, a tak dále, tak to jsou jenom jevové stránky toho jako jednotlivosti, toho, co ale přesto není vidět ten základní strategický a taktický cíl a cíle, které pravice má. Ona samozřejmě prostřednictvím svých institucí a nemalou zásluhu na tom má Mezinárodní měnový fond a Světová banka. Tam se samozřejmě ti bankéři radí. Postupně k těm svým závěrům postupuje. Ty národní vlády nebo Evropská komise k tomu přijímá patřičná usnesení, zákony, a vlastně tak po kručcích, aby to nebylo tak moc a aby to nebylo tak moc poznat, táhne tu společnost celosvětově tam, kde chce. A protože dneska je v těch politických stran hodně a v těch volbách to vypadá.